Dobrý den, já vás vítám u mého prvního videa. Právě před chvilkou jsem dokoukal jeden tutoriál, kde poradili, ať si stáhnu Tube Catcher, tak snad to vyjde a snad natáčím, doufám. Budu natáčet hry, především tady jako první začneme hru Vietcong, snad ji dohrajeme, snad to vyjde. Vietcong, takováhle hra, jsou tam Američani proti Vietnamčíkům, zatím nebudu ukazovat. A těšte se u mého prvního partu videa a moje video, ten první part se bude jmenovat úplně stejně jako toto video, akorát, že tam dáte part 1. Tady to bude uvítací video a tam to bude part 1, potom part 2 a tak to vám vysvětlím v partu 1. A tímto se s váma loučím a těším se u partu 1 s vámi. Děkuji a nashledanou.